Ahoj, děti! Strana 56, nadepsaná F1, je zakončená čtvrtým cvičením. Pokud si toto cvičení prohlížím, tak si myslím, že jsme ho už několikrát dělali podobné cvičení. A vy ho zvládnete zcela samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte samostatně, no a samozřejmě po chvilce si jako tradičně porovnáme řešení. Fajn, máme hotovo. Tři řádky, to bylo hned. Tak jdeme porovnávat řešení. Jujda, to je nějaké velké. Tak tohle už vypadá lépe. Čím jste začali? Mm -hmm. Čtením zadání. Podle příkladů vybarvy geometrická tělesa a dopiš správný název. Příklad 4 plus 7. Věděli jste, že je to 11? No pokud ne, nevadí. 4 jste měli vymalované a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jste přimalovali. Jasně vidíte, že je to 11, takže kontrola ano. No a zapsali jste, že toto geometrické těleso se nazývá koule. 2 plus 9 rovná se 11. Kontrola 2 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ano, 11 a vymalovávali jste válce, takže tady je napsáno válec. 3 plus 8, opět 11, takže 3 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fajn, rovná se 11. A teďka pozor, nespletli jste se, kvádr, máme napsáno, skvěle. Takže tímhle bychom měli hotovou celou stranu 56.